5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Tento díl do dvou minut vám přináší Cityfest, největší dance music festival letošního jara. Těš se na famózní line-up, v čele s hvězdama jako Alien Fila, Ben Nicky, Berk, Brian Kearney, Dave Asprey, G-Light, Elan Bluestone, John O'Callaghan nebo Kiao and Albert. Na tomhle velkým mejdanu nesmíš chybět. Více informací a vstupenky na www.cityfest.cz. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát se soutěží na konci. Teď hned top 5 nejlepších zaměstnání na světě. Jen těsně se do téhle pětky nedostali testér hotelových postelí, ochutnávač piva nebo profesionální spáč. Ale dostala se sem objímačka pand, kterou mají v Číně. Jím úkolem je trávit 365 dnů s pandami a sdílet s nimi jejich radost ze života. Centrum pro výzkum pand vedle platu přes 60 000 měsíčně k téhle profesi přidává i stravu, ubytování i služební auto. Profesionální divák Netflixu. Tenhle zaměstnanec má za úkol sledovat jednotlivé pořady, které na Netflixu běží, aby je následně mohlo zadit do kategorií podle jejich emotivního charakteru. Tester tobogánu zkouší vodní skluzavky ve vybraných letoviscích s vodními parky, například v Egyptě, Turecku nebo na Malorce. Osobní hodnocení skluzavek a tobogánu poté píše na sociální sítě. Vedle šesticiferného platu u téhle profese nechybí hrazení cestovních výloh i ubytování v hotelích. Závidění hodně zní i ochutnávač čokolády, který testuje vzorky a zapisuje pocity, které z nich má. Za plat 700 000 korun ročně jde ale o rizikové povolání. Jeden ze slavných ochutnávačů na tenhle job málem dojel. Po dvou letech téhle profese přibral přes 12 kilo a hladina jeho cholesterolu byla tak vysoká, že byl zralý na infarkt. Správce ostrova hledala jistá australská firma, která pronajímala luxusní vily na Hamiltonově ostrově. Jeho úkolem bylo objevovat zajímavá místa na ostrově, zaznamenávat počasí a sdílet svoje zážitky na sociálních sítích. K pohádkové profesi patří i pohádkové peníze. Přes 360 tisíc měsíčně. A teď pozor, je tady slibovaná soutěž. Lupeny na parádní Cityfest můžou být vaše. Stačí dát odběr, like a koment pod videem a čekovat tenhle kanál, na kterém už brzy vybereme tři z vás, co lupeny vyhrajou. Zatím adios amigos, čus!